Cyklistika má na Hlučínsku mnoho příznivců. Důkazem je organizování také různých závodů. V měsíci květnu proběhl jeden takový v obci Bělé. Zkusili jsme ve spolupráci s naším občanským sdružením Pražská ambasáda se všemi pomocníky tady v obci a v okolních obcích připravit cyklistický závod Bělský okruh, 28-kilometrový okruh v terénu poměrně náročném, ale věříme, že závodníci se s tím dobře poperou. Přijelo dneska 215 závodníků, z čeho jsme překvapeni, počítali jsme s nějakou stovkou. Jsme nadšení z té účasti poptávce, která po tom závodu byla. Doufáme, že závodníci tak ve zdraví vyjeli, že ve zdraví jich všech 215 taky přijede. Zahájení přihlíželo mnoho diváků, kteří takovéto množství cyklistů v obci vídají málo kdy. 28-kilometrová trasa vedla v různých terénech, tak aby se důkladně prozkoušela připravenost všech cyklistů. 28-kilometrová trať prochází 4 vesnicemi, začíná to v Bělé, pak se jede směrem na Závadu, Borovou, Blatic, pak do Chuchelné, kde máme připravené občerstvení pro účastníky a následně se vracíme přes lesní cesty zpět do Bělé, kde u sportovního areálu je po 28 kilometrech vyčerpávající námahy cíl. Na soutěži organizátoři zaznamenali také mezinárodní účast. Přijeli zastupci z Velké Británie a taky z Polska, takže to jsme rádi. Na první ročník je to úspěch pro tak malou obec. Obec Bělá tento závod aktivně podpořila. Já jsem nadšený z téhle akce, protože taková akce ještě v Bělé nebyla tak velká. Chytli se toho vlastně mladí lidé, takže je tu záruka do budoucna, že to bude pokračovat dál. Samozřejmě obec Bělá se snaží podporovat tyhle aktivity. Jsme tomu nesmírně rádi a dneska už hledáme sponzory na příští ročník. Nejlepším závodníkem byl nakonec vyhlášen Tomáš Matera. Trať se mi hodně líbila, bylo to strašně moc rychle dneska, i když bylo trošku bláta, ale byla perfektní. Značení bylo dobré, občas nějaké zatáčky, musel člověk trochu dívat, ale vlastně to bylo perfektně připravené. Bylo to super, akorát v jednom místě bylo mokré, tak jsem tam trochu podjel a smotali jsme tam trošku, ale jinak super, to byla dobře značená, to dobrý to bylo. Moc rychle, krátké rychle. Bohužel jsem měl technické problémy, tak se to nepodařilo tak, jak jsem předpokládal. Nevím, jak tady kluci zavodáci, ale na mě to bylo moc rychle. Šel jsem po bedně a nevyšla, šel jsem. No. Strašně rychlá trať byla, jo? Pěkná, jako taková vlnitá, pěkná, super závod. Občas blátičko bylo nějaké. Taková rychlá kopce, no jo, pěkné to bylo. Musím taky poděkovat najednou okolním obcím, které nám pomáhají s tou organizací, kdy na trati je zhruba 60 lidí rozmístěných a samozřejmě to přispívá k té bezpečnosti a k celé atmosféře závodu. Věříme, že závodníci tady toto ocení a doufáme, že pomoc záchranné služby, kterou máte možnost vidět za mými zady, nebudeme muset využít ani jedno. Věřím, že to není jako ojedinělá akce, ale že se to bude pravidelně opakovat. Z Bělé Markéta Aníková.